Právě tímto přestřižením pásky byla v pátek 30. října uvedena do provozu nově zrekonstruovaná úpravna vody Valašské Meziříčí. Její obnova probíhala v několika etapách od roku 2010, kdy začala projektová příprava akce. Pokračovala zateplením budovy, výměnou oken a dalšími opravami. Kompletní výměna technologií začala v polovině roku 2014. Výsledkem rekonstrukce je moderní úpravna vody pro 21. století. Její odběratelé se tak mohou těšit na lepší kvalitu vody. Protože je tu filtrace přes granuloaktivní uhlí, což je nejlepší filtrační materiál, který dokáže absorbovat nejenom pesticidní látky, ale hormonální antikoncepci a rezidua léku. To znamená, dostanou nejenom kvalitnější vodu, ale hlavně ji dostanou v době, kdy právě řešíme množství vody, které je potřeba našim obyvatelům i podnikům, je potřeba zabezpečit, tak ta úpravna vody je jako nezanedbatelný zdroj pitné vody pro Valašsko, Meziříčsko a okolí. Další novinkou úpravny vody je kromě snížení energetické náročnosti její výroby i způsob dezinfekce. Hygienické zabezpečení tady probíhá UV lampami a dodatečně i chlorem, právě kdyby byl potřeba, ale ty UV lampy dostatečně tu vodu vydezinfikují v tom způsobu, že naruší DNA buněk, které jsou těch mikroorganismů, a vlastně bez zásahu chemických činidel, dalších látek, které by se dodávaly do vody, pouze vodu prosvítí a tím ji vlastně mikrobiologicky očistí. Dokončená rekonstrukce úpravny vody Valašské Meziříčí je strategickou akcí pro celý region. Zásobuje vodou široké okolí, oblast Kelečská i Rožnovská, ale samozřejmě primárně se tato voda z Bečvy míchá i s vodou z Karolinky, z nádrže Stanovnica, a je to pro město a široké okolí určitě dobrá zpráva, že vysokou investicí blížící se 100 milionům korun vlastně byla provedena rekonstrukce jak úpravny vody jako takové, tak i dalších navazujících stavebních částí a výtlačných řádu na vodojem na Štěpánov. Výsledek rekonstrukce si pochvaloval i starosta města Vsetína a senátor pan Jiří Čunek. Když se podíváte na to, jak je to udělané, že tady je nejmodernější technologie, tak my věříme, že to, co tady teď funguje, co se tady udělalo, bude určitě, může fungovat ještě 30 let. Součástí rekonstrukce úpravny vody byla i revitalizace výtlačného potrubí k vodojemu Štěpánov. Ta byla realizována v délce 2700 metrů moderní bezvýkopovou technologií. Celkový objem investic, které investovala společnost ze svých zdrojů, přišla vodárenskou společnost na 102 milionů korun.